Tak kamarádi, teď nevím, jestli to tam nehodilo nějaký jakýsi, co si... Já už nevím, ty vole, tady píše nějaký pičoviny, furt, aby se v tom prase vyznalo. Hele, počka malou chvíli, jež vás sem pár přijde, nebo než přijde tři aspoň někdo, aby mi řekl, jestli mě vidíte a slyšíte. Protože teď opravdu teda nevím, jestli mě vidíte, nebo jestli mě slyšíte. Jo. Ty vole, hned jsme v akci. Počkej. Vysíláme už zřejmě, kamarádi. Já vás tedy zde vítám, vidím, že už někdo něco píše, já se tedy omlouvám, ještě nejsem v chatroomu, až teprve teď jsem v chatroomu. Tak či onak vás tady vítám tady vás všechny, co nyní koukáte naživo, tak vítám i vás, co koukáte ze záznamu na YouTube. No a vidíte mě teda? Vidíte mě, slyšíte? Ano, pojedeme dál. Co, já přijdu, až budu co nastavovat zrca, až budu nastavovat, kurva ti piču, rozumím, Aleši. Kubo, zdravím tě, valí to výtečně. Tak jo, kamarád, ještě jednou vás tady vítám. No a my budeme pěkně pokračovat. Peťo, taky tě zdravím, kámo. Pokračujeme přesně tam, kde jsme tedy včera skončili, což je nevím kolikátá, třetí, čtvrtá mise. A jdeme bojovat, nebudu to zdržovat, kamarádi, jdeme válčit. Tady na začátku musím zdůraznit, že hrajeme na tu nejtěžší obtížnost. To znamená, nedivte se, že budu furt umírat. A tím furt myslím průměrně dvakrát za minutu. Veredico zdar jak svině. Jak se vyspal, hra dneska blbě, měl jsem prostě pocit, že jsem se skoro vůbec nevyspal. Nebo že jsem naspal pak minimálně strašně málo. No suma sumárum jsem přes noc naspal tady 3-4 hodiny, pak přes den asi další necelý 2. Takže jako žádná sláva dneska, no žádná sláva, ale věřím tomu, že to dospím dnes nebo zítra, nebo všem to dospím dnes. Ale díky za optání, kámo. Spánek je teďka u nás na Valhalle opravdu velice hustá grafika. Ta grafika je dobrá. Na to, že je to hra z roku 2014 nebo kolik. Je to teda jako že remaster, ale fakt je to dobrý. Tak máme pokračovat tu malou. Tak, noční vidění. Ty vole, já jsem řezník. Musím se pochválit. 3-4 hodinky, přehaňka. No jako tak rozumíš, tak jako pro mě je to úplně extrémně málo. Já teďka v objemu průměrně spím tak těch 7-8 hodin. V dietě mám problémy se spánkem, to teda musím zaklepat, že teďka jako s tím takhle problém nemám. Tady má zase, jak tady jdou vidět ty lazy od spolubojovníků. Tak, checkpoint, OK. Do prdele, a z boku, jsem zbytečně moc zbrklej, nevadí, dáme si pozor. Včera už jsem to večer nedal, ale dneska mám super náladu, už jsem na svoji dřep maximálce a včera v nohách 18 km na bruslí. Peťo, kámo, gratuluji. Dostali jsme nějakou trofej. Gratuluji, kamaráde, to vždycky jako potěší, když se člověk dostane na maximálku, nebo ji někdy třeba i překoná, to jsou že vždycky dobré zprávy. Myslím si, že tady byl někde nepřítel. Asi ne. Nějak se mi kostičkuješ, Carlos, že ty to hraješ na starý. Hele, ne, zatím ne. A já jsem koukal na včerejší záznam na kousiček a tam to právě to Call of Duty šlo celkem dobře. Mně přijde, že největší problémy dělá ten, a jako nevím proč, ale že nejvíc graficky špatný je Assassin's Creed, asi skrz ten styl hry. A jiný hry jako jdou fakt celkem dobře a zrovna ten Call of Duty šel jako přijatelně. Není to jedeme live stream, víte co, takže ta kvalita nikdy nebude jakože úplně OK. Ale třeba zrovna včerejší live stream byl jako v celkem dobré kvalitě, rozhodně se na to dalo v klidu dívat, nevím jako vidíte teďka. Piče ze zadu. A jak to mám ráda.
Pepiku, zdar jak svině, kámo, zdravím tě. Jinak ano, ve Valhalla je teďka i téma Stadia, ten prostě ta nová platforma, která bude dřívnou později, tak nějak. Tak je teďka taky velice ožehavý téma. Tady jsou nějaké jako nový zbraně, okej. Okay. Já vůbec nevím, pokud tady kurva kdo střílí. Jo, tady potom chujovi. Piče, odkaď! Odkaď! Teď vůbec nevím, odkaď jsem dostal zásah. Jo, tam je. Už je tu, hej. Vítečně, vyčistili jsme to tady. A můžeme pokračovat. To bylo o klub, ale moje reflexy jsou prozatím opravdu jakože dobré. Počkej, jaký zrcadlo nebo co? Tvoji granáty, já nestíhám, víte co, já nestíhám číst, soustředit se to. Jsem chlap, mě jako dělá odkud to bylo? Jsem chlap, mě dělá problém jako se soustředit na víc věcí najednou. Hovězí za 90 korun do americké lednice, no, no, jasný, jasný. Ale tak nebudeme hnidopiši, píče, a přestaneme rejpat do chudáka koupelňáka. No, berdíček tam, ty. Dobrý, tak, můžeme sunout. Dobrý, žiju. Piče, ty... To je kus kripla! Já jsem mu to hodil od tlamu, nebo nevím. Ty vole, tady někdo rozhodl. Nevím, jestli se to dá oběhnout tudy, asi ano. Ale teď se mi pěkně vběhl dozad. Tohle se jim povedlo si. Piče! Hej! Nějaký Freddy Krueger, vole, nebo Kriegel, nic. Checkpoint, dobrý. Granát, ale Borec zřejmě utekl. A to jo, to jo. Tady jsou naši. Dobrý, pěkně postupujeme. Měl by ho někdo vzbudit a napsat mu, že je stream, nebo to zaspí jak včera. No. Hele, já nevím, jestli jsem to ráno poslal do Valhaly, tam o tom spánku Aleši, nebo jestli se snad týval. Je ale jedna varianta, ta je fakt jakože zajímavá, je to, že lidi, co mají problémy s tou insomní s dlouhodobou, tak tam to právě bylo řečeno, ale je to jako celkem zajímavý, že oni si myslí, že nespí, i když jak kdyby spí. Jo, že rozumíš, že člověk už si jde lehnout a že mu přijde, že vůbec nespá, ale třeba naspá 4-5 hodin. Jo. To je jako, víš co, to je jako taky mě napadla jedna varianta. Carlos, co pak je ve Valhale nového? Ty Pepiku, kámo, já nevím, jak tady to doupě neřestí a uchylnej hovadin popsat, ale jako tam se dějou fakt kolikrát takový věci. Jak se nechat upéct pecí a buklí co ještě. A jako je tam sranda samozřejmě, to jako. Dobře. A co mám udělat, ty vole, tady s tímhle hajzlem? Ty vole, hej, to je brutus, jak to vyletí do vzduchu a pak to, hej, to je mazec, dějte se, jak tady tahle. Jak to funguje, dět. Hej, to je mazec, to je mazec. Tady to je fakt, to je, ty vole, okej. Okay.
je dobrý, ty vole. Dobrý, můžeme pokračovat. Tomáši, kapro žaváku, zdravím tě. Javelin? No tak jak jsem říkal, no. Tome, už 10 měsíců máš předplatný první úrovně. To vím, že máš ještě o chvilku díl. Díky moc, kamaráde. Vážím si toho kapro žabáku. A ještě jednou díky. Tak, můžeme pokračovat. Neohroženo, ty vole, bratrstvo válečníků. Tady ten díl se stejně povede, jak si říká, kdo se zkýcel. Mohli by udělat remastery teda i dvojky a trojky, to je Modern Warfare. Ty pičovka, ty vole, já tady stojím na kus debila. Tam je teda sakra nepřátel. A nevím, jestli tady půjde dát nějak obejít nebo něco. Tak ti jdou po nás, ale ze všech stran, ty vole. Včera, kdo koukal na včerejší livestream, tak ví, že jsme se v jedné pasáži, která je už fakt hodně sekli. Jsme dělali snad 40 minut. Teďka zatím teda musím říct, že poměrně postupně. Zatím jsem umřel si jenom jednou, ne? Nebo kolikrát. Kdo tady je? Někdo hodil granát někde. A jde o to, že já když kryju ty bolce, jsem zabil taky tři bolce. Tady jsem na poměrně blbým místě. Ne! Tady se na tebe zvědavý, jsem to dělal tak stokrát. Tak ty seš saračka, víš co, já to zvládnu hned na poprvé. Do prdele! Co, mám tady něco udělat, anebo jenom jako to brání, Peredico? Že jistě víte posledně, že... Jsem dost a stejně to bylo hodnoplatný. Když jsem musel kdyby někam dojít. Checkpoint! Ty vole, na pána. Dobrý, teď jsem umřel, naštěstí byl hnedka checkpoint. F22 na to 125 tam bylo milionů dolarů. Tam, stejně mě nechýlo. Kolik raptorů chci. Počkej, mám tam doběhnout, nebo mám být tady? Complete. Destroy. Kurva, nechte mě. Ty vole, Veredico. To je na pána. Na tomhle dělá stokrát, kámo. A když tak jestli chceš, tak se můžeme nějak domluvit a já ti dám kurz hraní stříleček na PlayStationu, na Gamepadu. To jako není problém. Jo, tady to nějak vybuchuje, ani nevím jak. Jsem trefil jako sice i svýho, ale... Wow,
Wow, teď jsem dostal zásah. Jdeme. Ne. Pojďte, postupujte. Tady to nepřeskočím, kurva. Na pána. Je to všechno? Je, jo, ještě tam vyhodí do vzduchu. Dobrý. A pána. Dobrý, jsi na ser, na písně to fakt dělal svou hodinu. Hele, já jsem to i na počítači dohrál na veterána, to je tak mimochodem. Prostě musíš uznat, že jsem prostě dobrý. A nebo že ty jsi starečka, jedno nebo druhý. Ze zadu, au. Ne. Ze všech stran, jsem tam zase úplně zbytečně zbrkle blbě vběhl. Ale jinak se daří, musíte uznat jako, že šakalaka, že jako postupujem fakt. Celkem dobře. Já to dělám moc zbrkle teďka. To ty vole, vůbec nevím, odkaď tady po mně kdo střílí, ale OK. Já mám senka něco dát. Ty vole, přežiju to. Máme počkat na support. Buď přijdou nějaký support lesbien, nebo něco takového. Začíná hrát nějaká epic music. Piče, a kurva, ak to Polak. Začíná hrát nějaká epická hudba, no. Dobře, do kurva, špatně. Ty, škoda, ty vole. Už tam nám jako šli pomoct, ale bohužel jsem zemřel. Zrovna si myslím, že chviličku, než toto. Já se tady nebudu asi zdržovat a musím rychle přeběhnout a zavolat tam ty support lesbians. To je tam nějaký listí, ty vole, ku stromu nebo něčeho. Já si říkám, proč to nemůže padnout. Jde se, už to šukujou. Mazec. Petardy. Hodná helikopotvora. Hodná. Máme to, ty vole. Děkuji. Hele, na pána, tahle mise byla fakt jakože v cajtu, ty vole. Kolikrát jsem v téhle misi umřel? 5x? 6x, jestli vůbec, ty vole. A tak to ještě není konec, OK. Pepiku, zdravím tě. A pač. Ale taková, že teďka ta epická hudba, jakože jo, kurva, něco se to povedlo. To mi někoho připomíná. Dobrý, jedeme dál. Koupil nějakou, zdravím tě. Hele, doporuč mi nějaký film na dnešek. Jo, tak přece je to asi konec. Hello. Listen up. We don't have much time. It's me. To get this tank out of here. We'll take up defensive positions. Ty vole, oni tady ty prasata hráli piškorky mezi tím, co já jsem bojoval. To jsou hovada. Jak se máš, Karlosi? Pepiku, dobře, dneska byl takovej pohodovější den, když to strašně rychle uteklo, trénink super, kozí 175 sám, jako šlo to. Jaký žánr, ty vole, mysteriózní horor asi ideálně, hele, něco třeba, když můžu třeba něco jak matka,
to nebyl čím horor, ale něco jak Matka, to asi neslyšeneš. Nějakej horor k zamýšlení. Jako ideálně, ale pohád. Jinak v sobotu, kamarádi, budu mít asi po velice dlouhé době zajímavou štafetu, a to toho, že půjdu do kina na Arctic a potom na horor My. Odpoledne na Arctic a večer na My. OK, spadli jsme s helikopotvorou. Pohádku. Tak pozor, ale ještě třeba takovej Faunův labirint. Pohádka, jo. Asi nejlepší film od Del Tora. To třeba fakt jako je peckový, a to se vždycky velice rád podívám. Tak jo? Ty vole, to nemáme lepší zbraní. Už máme. Ne, nic se neděje, Nikolaj, že umřel. Mám od něho zbraní, tak berme to tak, kaž. Čest památce mrtvým. A můžeme pokračovat. MP5. Takhle mi bude asi vyhovovat víc zbraní. Tak jo, my můžeme pokračovat zde v horách. Over. Půl kilometru, ty vole, máme někam doběhnout. Za nepřátelskou linii, ty vole. Ale třeba tohle je přesně ten styl misi, který mě fakt strašně baví. Tady tohle. Takový jako, že se plížíš, potají tohle, tamto a pak teprve jako se něco stane, jo. Já se to dneška úplně miluji a úplně si pamatuju z původní hry, nebo z původní, ono se tak jmenovalo celkově, Return to Castle Wolfenstein, tak ta mise, jak jsi tam skočil v tom, s tím padákem v tom lese, dopadl jsi někde v lese a teď se tam plížil, pak střílel se a to, potom jak jsi tam vylezl z té základny, tam to letadlo hnedka odlítalo a to, ty vole. Karlo Svaněk zdar jak svině. I420M taky tě zdravím, kámo. Tak a my můžeme pokračovat. Hold up. We've got company. A banda nepřátel. Ne, chudáka děduška. Ono zastřelí, že jo? Teď čurák! Dědo, ty vole, mohli jsme tě zachránit. Pizda z hnízda. Mohli jsme děduška zachránit, bohužel. To je, kamarádi, tohle je válka. Ve válce jsou oběti, bohužel i takovýhle děduškové. To je granát! Dobrý. Hele, napadá mě artová hororovka Mandy Kult Pomsty, to není k zamyšlení, ale prostě takový film jiný. Buď odpad nebo napět. To je s tím, že s Nicolasem Cagem, jeho poslední filmy jsou hrozný píčoviny. Vím jako co to je, neviděl jsem to, ale nevím, jestli se na tohle budu mít náladu, ale díky za tip. Tak, Mandy. Oh Mandy, na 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 na, kurva fix. Na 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 na, oh Mandy, oh Mandy, pindy. Jo, helikopotvora. Schováme se do trávy. Stay down. No tady prohledávaj ty kůry. Veredico, když jsem tohle hrál poprvé, tak jsem byl naprosto unešen z té mise, jak si v Černobylu jako sniper se pásíš po vysoké trávě, kde kolem tebe chodí vojáci a je těžká technika. Top moment tohoto Call of Duty. Jo, to si taky právě pamatuju, na to se těším. No. Na to se těším. To asi je nejlepší mise tady toho prvního dílu. Jako každá mise má něco do sebe tady. Oni si mě všimli, kurva. Piče, tak to se omlouvám, pánové, asi. Ty vole, asi, jestli si mě všimli prostě.
nevím, jak je to možný, ale... Wow. Ale vyprášíme je. I-420M, ta mise je top, jo? Ten Černobyl je bombovej, jako Černobyl je, Buffalo Bill je bombovej. Co to kurva bylo? Tam jich je trošku hodně, jo. Tam jich trošku hodně. A to je jako... Jo, to jako je, že si nás všiml, já jsem myslel, že jsem to posral já. Dobrý, tak jsem jich pár zabil, ty pičo, ale tady jich běží. Wow, hele, ale teď jsem jich 4 nebo 5 dal určitě dolů. Tak zkus Velvet Busa s Gion Helen. Já to vůbec neznám, nějaká káva, ne, ty vole Velvet nebo co. Ty vole, teď jsem ho... Píči chvíst, vole. Trefil, netrefil. Někdo jsem hodil granát. A já jsem umřel. Na mobilu se na to fakt nedá koukat, tu na PC jsem totiž celý den spal, víš? Jo, Veredico, tak mi ve Valhalle musíme spát i za ostatní, takže jako já tě chápu, kámo. Takový Aleš, jako si to snažit co nejvíc dohánět. Spánkový deficity u jiných. Dobrý. Tak, teďka tu helikopotvoru musíme sundat. To je mrtka, vole, mě vždycky trefí, to fakt stačí vykouknout prostě a trefí tě. Nějaká píča jsem udělal granát. Ty vole, tady je to těžký. Já totiž tady nemám se jak kryt a nikde utíct, no. Než aby si ho dělal samozávětí, vezme je pod svá konatorská křída, začne je směřovat, jenže obrazy nejsou tak andělské, jak bych předkládal, skrývají něco tajemného, různého. Zmalířovám si ho, ale to už je příliš pozdě. Ale jako zní to zajímavě. Zní to zajímavě, koupel, no. Parchanti! To jsou kriplové. Oni jdou na nás ze všech stran. Aha, my už tady musíme utíct s tím, ty vole. OK. Kurva, to jste mi taky někdo mohli říct, ty vole, že vám utíct. Já tam furt bojuju, ty vole, jak... Checkpoint, dobrý. Musíme zdrhat. A teď umřu. Tak, teď jsem měl štěstí, to uznávám. To byl náš, nebo co to je? Jo, je to náš. It's too quiet. Where the hell did they go? Stay sharp. A pohádka Bumblebee není špatný a už je český. Hele, viděl jsem a jako jo, Transformátoři, Transformers mi jako nevadilo, a to se určitě chci někdy podívat. Já spal normálně v noci a ještě jsem spal večer, než začal stream. Kurva, to se někdo má. Ale já dneska jako taky odpoledne potom, jak ještě přišla Péťa, tak jsme jako polehávali, ne teda, že bych usnul, jo, ale dneska byl takový volnější den. Trefil jsem ho? Jo. Ne, kripl jeden, vole, byl tady hnedka za touhle blbostí schovaný. Stay sharp.
No výšku, kamaráde, jdeš za náma. Do piče, tady jsou aj psi, ty vole. Ale další dva nebo kolik mrtvejch? Nebo třeba film něco jak Znamení, ty vole, nebo tak? Něco jak točí Shyamalan, nebo jak se jmenuje přesně ten chuj bobr. Dochází u mě náboje. Psa se snaž zabít, než k tobě doběhne. On dává instakill, jo, tak psi, jo, no, když to na tebe houknou. Checkpoint, super. A můžeme jít dál. Dobrý. Odkaď. Tady je čurina, že fakt kolikrát ani nevíš, odkaď ty vole umřeš, jenom jako vidíš, že na tebe někdo střílí z levé strany, ale ani nepostřehneš, že tam nějaký madafaka byl, ty vole. Nějakej rich bitch. A tady jako ještě jeden někde je, nebo není? Kurva, ještě s těma granátama do prdele, to začíná, vole. Včera taky v jedné misi byl úplně těžce přegranátováno. Co nám, vole, atmatilka. Ty vole, tady jich je, ještě uděláme zleva. Nepůjdu, zůstaneme tady, teda nahoru už nepůjdu, zůstaneme tady dole. Ty vole, další pes. Hele, jako pomalej postup, ale ten se počítá. Umřel nebo ne? Asi jo, checkpoint, výtečně. Dobrý. Super. Pojďte někdo otevřít tady tu bránu, děkuji vám. Prostě Captain Price musel jít první, ty vole. Jak se ti líbila ta hlavní herečka a poznal jsi, že je to ta holčička z opravdu, ta holčička z filmu Opravdová kudář? O jakým filmu se bavíme teďka? Koupelno, o jakým filmu se teďka bavíme? A tak jako zas holčička, ta holka, co hrála v té Opravdové kuráži, tak to mohlo být už, ne? Tak kolem 20, 16, 20. Nikolaj, kurva, neser. Máme kill load nebo ne? Peter Fieldek, zdravím tě. Mulťák jsem tady ještě nezapnul, kámo. Ale jako asi zkusit to zkusím. V Opravdové kuráži bylo 14. Fakt, jo, vypadala tam teda starší. Jak by řekl Vlček. Kurva. Ty vole, oni nás ojebávají i ze zadu. Helikopotvora zas. Tak to z
ní teda vyrostla pěkná kočka, no. To jo. Jako oni si nás stejně dřív nebo později všimnou. Musíš se dostat potichu co nejblíže k baráku, jinak ta helikopotvora tě sundá. To bude těžký, kámo, ale tak jako... Zkusit to můžu. Kdo si mě kurva teď všiml? Teď teda piče. Teď musíme asi, chtěl jsem říct, musíme postupovat rychle. Asi zemřem. Kamarádi, asi zhynem. Já prdele, ten stají seknul. Bojujte, chlapi. Pozor na helikopotvoru nahoře. Kurva, kam mám jít? Jo, tady. Dobrý. Checkpoint. Á, výtečně, checkpointík. A vyšel český ten film s Butlerem, Útok z hlubin, taky fajn film o ponorce. Ne o ponorkové nemoci, ale přímo o ponorce. Hele, viděl jsem, když to bylo v kinech. Ale jako film jsem ještě neviděl. Útok z hlubin, že se to jmenuje, ty vole. A ku podivu to není o žraloci. Nebo z hlubiny. No plete se mi to s tím žaroločím filmem, no, tak rozumíte. Nebo nějaký film prostě s horor, s dobrou atmosférou, něco na způsob The Thing, nebo takhle, ty vole. Hunter Killer, no jasně. Luke, díky moc za nějakých 100 bitů, díky moc Luke za 100 bitů, kámo, díky, jo, a zdravím tě vlastně, vidíš to. Megalodon, jaký megalodon, kurva. Tím film Útok z hlubin. Aha, mě zabijí ty vole helikopotvora. Byl rychlejší. Začínají dopět do tuého, no. Docela dobrý horor byla, myslím, sestra. Na sestře se byl v kině. Na film Sestra, Denun. A jo, to se mi líbilo. Sestra byla dobrá. Teďka ukázala nějaká aktualizace hry Ethan, jsem celou dobu ty vole stahoval. Ale tak to nevadí. Včera jsem vlastně koukal na ten film Prokletý clown a to jako nebylo špatný, žádná pecka na jedno podívání, jakože OK. Měl to jako takový zajímavý příběh, takový... Nebylo to vůbec špatný, rozhodně žádná jako pecička. Prokletý clown. Pohodě, kámo. Žiješ? Děkuji. Bylo další granát, kurva. Ty vole, tady jich je jak najebaných těch skleníkách, nebo co to je za bullshit.
Nejhorší je, že tady se blbě poznává, co je tady kus nějakého dřeva, plechu nebo píčoviny a co je nepřítel. Přežiju to. Možná. Teď jsem zabil dva nebo tři borce, takhle v rychlosti. Viděl jsem film Potomek, byl jsem na tom v kině, kámo. A to bylo dobrý. Jsme se o tom, myslím, bavili, ne? Koupelno, vole, to jsou ty tvoje, vole, halucinace a nefunguje ti hlava. Jsme se o tom přece bavili, jsem na tom byl v kině, si pamatuju, na Potomkovi. Aha, tam je ten helikopotvorák. Do piči! Ty vole, jsem jen vystrčil hlavu, kurva. Dobrý, ještě, že ten checkpoint aspoň tady, ty vole. Mě teď nasralo, ty vole. Co to, kurva? Jako to piči, ty vole. Píš do prdele, že frsne, jakej jsi. Už je tak, tak to je věc. Co tady mám dělat? Kurník šopa. The Hole in the Ground. Hej, to mi něco říká. To mi něco říká. Ten název už jsem někde viděl. O čem to je? O čem to je, koupelno? To mi něco na 100% říká. Jsem to viděl někde na Bombuji nebo něco, ten název. To je z té helikopotvory, ale já nevím teda, jak se tam mám jako dostat, nebo... Ty vole, sundal jsem. A nebo two hole penetration. Luke, Luke. Masná mor. Jsme doma komorare, ty pičo, to jsem nechtěl, ale jako OK. Ježiš, tady zas někdo hodil granát. Hej, tahle pasáž, ty vole, nevím. Vím zhruba, o co šlo, ale ani za boha si nemůžu vzpomenout na název. Rodina, myslím, koupí barák, ve kterém minulý majitel vyvolává nějakého démona, který zabíjí ve tmě. Tu tmu počas se umí i sám vyrobit. Umí vyrobit tmu, jakože zasne světlo, nebo... A hodně jich zabije, zbytek rodiny... Něco udělá a myslí, že po všem odjedou z toho domu a jedou někam do píče, no a v tunelu na konci filmu ten údajný mrtvý ten udělá tmu a zabije všechny. Člověče, to nevím, nějaká tunel Blanka. Žena se synem se přestěhuje do domu v lesích, kousek od domu je obrovská díra. Ženě se pak zdá, že její syn se začíná záhadně měnit. Zasni a zemřeš. Mně, Luke, taky napadlo zasni a zemřeš, ale to jako není nic o rodině a že si koupí barák, ale taky mě, Luke, napadlo zasni a zemřeš. Smrt ve tmě, že jo, to je vlastně o tom slepci a zasni a zemřeš. Já to tady mám na Blu-raychku vlastně oba dva filmy. Nebo jeden, nebo oba dva mám. Myslím, že oba dva. A, ale to, tam to není jako, to, ale taky mě to, Luke, napadlo s tou tmou, no. Zasni a zemřeš je dobrý horor. Tý smrt ve tmě je dobrý horor. Jinak koupelno to nezní popravdě vůbec špatně. Ono to asi nebude hodnocený dobře, že? Počítám, že to bude mít kolem 50% na ČSFD. Ale jako to nevadí, jo. Hej, do piči, ale tohle mě trošku irituje. Tohle mě irituje. To je byl jednou jeden král, tam uměli vyrobit tmu. Hele, a to je fakt, no, tam ten ty vole měl vyrobit úplně, ty vole, každý bullshit. Sniperku nemám, že tu druhou nemám. Hej, tady je to...
tady je to trošku prokletý. Hej, to si děláš prdel, ale to je čurákovina. Tak kamarádi, opět jsem v té fázi, kdy mě ta hra začíná neuvěřitelně srát. To ještě mám někam doběhnout, kurva 200 metrů. To bude těžší než ty vole sprint nějaký, ty vole, s nějakou rybou. Hej, běžte do piči s tím, ale ty vole, to je trapný. Borec, vole, ve vrtulníku, pičo, mě trefí během vteřiny. Ten vrtulník nejde nějak sundat, asi ne, že? Piče, teď něco jsem pomačkal do prdele. No tak tohle mě ale sere. Tohle mě začíná pěkně srat. Ten bazooku je tady někde. Je tady někde, dá se tu někde sestřelit, ta mrtka. Tohle je fakt trapný jako. Ty vole, kde je ten pičus z Just Cause, když ho potřebuju? A nesvít mi do obličeje, vidím hovno kvůli tobě, retarde. Jak Karos napíše do názvu Indra, tak je ztracený, ale fakt ale. Já tohle je trapný jako již co? Tohle je poměrně fakt trapný. Helikopotvora vylízá, takže se hlavně neukazují. Můžeme to proběhnout tady, já hlavně, tak ono, to je celkem asi jedno, kud má půjdu, ale hlavně nesmíš být na volném prostranství, kde prostě, co jsem to kudva sebral nebo udělal, neumíš to, Aleši, přestaň se chovat jak Ripple, ale uznávám, tahle pasáž mi nejde, tyho. Pište do prdele, nepřátelé. No tak, nechte mě. Já chci jen mír a lásku, ty vole. Piča! Jo, ten notebook jsem sebral, jo, máš pravdu. Ne, nech mě. Nech mě. Ne. Na prdele. Ne, kurva, ale skoro jsem to měl do píči. Tam jich je jak najebanejch, ale úplně těžce, vole.
To je nějaká perverzní stodola plná uchylu, ty vole. Jsem si říkal, že dneska by ten streamek, včera se to nepovedlo, takže dneska by mohl být kolem hodinky, no, zatím to vypadá, že streamek bude zase kolem půl dne, no. Vybavuje se mi, vole, Hotline Miami, piča! Hej, co to je? Odkaď! Kurva, proč? Těle radiko, ty se tady do téhle části hry ani nedostal, to jsi to hrál na very easy, vole. Kvůli tobě musel, ty vole, Activision dělat novou obtížnost, vole, From Triple. Ne, uznávám, tahle část mi se, mi teda nějak prostě nejde, ty vole. Uznává to, že tahle část mi se mi nejde. To je skurvený vrtulník, ne! A to, kamarádi, prej fakt to Sekiro je nejtěžší hrát i Softwareu, no. Teda From Softwareu, mluvám se. Ještě do prdele, vole, teroristi, pochcani, jak si smrdutí. Čo, Dana nekonečného na vás. Já to nepřeskočím, jak kus retarda. Tady zas po mně. Já ten vrtulník nesnáším, pičo. U této hry platí pořekadlo, chybama se člověk učí, no spíš neplatí, vole. Protože chybama se člověk učí, dokud nepřiletí, vole, helikopotvora vyjebaná, smrdutá, vole, sevcaná jakási, vole. Helikopotvora bez tak spí 2 hodiny denně a tím to je, vole. Hej, to je moje okno, vypadni, vole, nějaký bombere, vole, jak se jmenuješ. Ten granát si vemte sebou. Au. To píči další granát. Bomber holou hlavu porlíku si viděl každý den. Žádnej trouba, po 10. večer nesněl jsem. Musíš být rychlejší, Carlos, vole. Hej, já se snažím být rychlejší než smrt, ale zatím mi to teda nevychází. Zatím jsem tak maximálně rychlejší než smrt. Každý je podle vás kriminálník. Ty vole, dívej se teďka, teď jsem zabil 5 borců během
tam je zase ta helikopotvora, já jsem ji uviděl, ty vole, jenom jak tam vykoukla ta dívka. Jaký kouřový granát zas, ty vole, jsme v nějakým německým podu nebo co? Ne, co to bylo zas? Já tu hru, ty vole, nesnáším. Nemám vás rád. Jste kretény. A měkený. Ale jako je to, ale musím uznat, že to je jako trapný udělaný, že ta helikopotvora, ten sniper z té helikopotvory, když ona se hejbe, tak vás je schopný zabít na 200 metrů nebo nevím, jak od tebe daleko lítá a úplně prostě jenom vykoukneš a zabije tě. Jako víš co, to je prostě jako obtížnost jak politní prdel, vole. Nepřátelé snad mají jako i na tu nejtěžší obtížnost působit realisticky, ne? A ne jako pojebaní roboti, ty vole. Jste asi chytrý, vole, koupelnou, prostě děvíš spát a neser mě. Tak. Mrtvej. Helikopotvora, ano, ano. Kurva, Veretiko koupelna, to jsou dva chytráci, ty vole, vy jste se tady sešli, vole. Fakt, ty vole, vy dva frajeři, kurva, serete, vole. Ty jsteš tu hlavu. Ty, to je moje okno, vole, bombere. Vrtulník zas pomrdanej. Jo, no ale to nepůjde, no. Ta helikopotvora bude sundat až nějaké části mise, což jde vidět, jak je to udělaný prostě, že tam aj, hele, já jsem přece párkrát sestřelil i toho piču se z té helikopotvory a za chvilku se tam objevil novej, víš, to prostě to je tak trapně udělaný, no. Hej, ta hra vždycky začíná tak, že mě to baví úplně super, tohle. A pak se nad něčím nepřirozeně naseru, na čím by ostatní mávli jen rukou. Vůbec nevím, co se děje. Žiju. Mě stejně zase zabije ta helikopotvora, to úplně vidím, vole. To je můj, nebo? Jo. Hej, já teďka mám jako tu helikopotvoru sestřelit, ale... tak to v životě nesestřelím tímhle, ty vole. Zkus přežít. Díky, Luke, ty vole, ale ještě jste mi tohle napsali, protože konečně dobrá rada. Kdyby tady byl aspoň checkpoint do prdele. Co když se netrefím? Fakt ale, konečně, jako a i povzbuzující, prostě zkus přežít.
tu rykopotvoru nevidím. Dobrý, on z toho i respawnuje. Netrefil, že? Hej, jak to mám trefit, když ty vole... Sestřelil to kurva, já na něm nemůžu koukat, protože mě ten pičus prostě odkrágluje. Ty vole, dal jsem ju. Fuj. Je po ní? Je dole. No ty vole, prosím boha o zázrak. Jestli teďka nebude nějaký checkpoint. Tak, to se tady regulárně zeseru. Snupičku. Určitě. Proč se ti pičusové nehybou? I kámo. Jo, fakt. Jak Lukáš napsal, zkus přežít, tak dívejte se, vole. Hej, ale proč oni nic ne to? Proč teda něco nedělají, nebo nevím. Ty vole, ještě mě staráš, že se tam bugly nebo něco a mě jebne. To je divný, teď má price test tu dole, otevři ty zadní dveře. Není tady ještě někde jako teda nějaký chůj? Kámo, je hotovo. Pamatuj se. Ty taky. Hej, to si děláš prdel, že se ta hra bugla. To si prostě děláš čurinu. Indra je ve formě, pak na Call of Duty. Asi jo, ale... Na mapě máš cíl, ano Luke, ale ten je tam vepředu, tam já nemůžu. Hej, to si děláš prdel. Helikopotvora padla, ale...
dveře má. Pojď otevřít. Hej, tak to mám radost, ty vole. Hej, ty pičo. Pohneš se nebo jak? Tady kripla posta... Hej, tak počkej, já tam dotlačím. Ne, fakt, on ne. To je piči. To mám, ty vole, radost, ty vole, fakt, ale tohle je čurákovina. Tady zaslyším tu pomrdanou helikopotvoru, ty vole, mám rád, té. Já se Karlosovi směju, to neví, jaký jsi kamarád, ty parchante. Zkus přežít. Díky, Luke, děkuji, díky, kámo. Díky, Luke. Odkaď, kde je ta helikopotvora, pokce nám. Tam je. Piče. Filipe, zdravím tě, už hraju přes hodinu, ty vole, já už jsem tuhle misi mohl mít, kurva. Kdyby se mi to nebaglo, ty vole. Skurvení, vole. Flákači, vole, z Activision, nebo odkud ta hra je, ty vole. Tak. Regulérní vávrovina, ty vole. Že seš koupil, no nebo co? Kdo za tuhle část? Ale prosím tě, Veredico. Jste se, ty vole, sešli, fakt, koupelná Veredico, ty vole. Jeden, ať řekne cokoliv, tak vždycky řekne, ty vole, úplnou hloupost, jakože Veredico, ty vole, už, vole, radí, tak vždycky řekne nějakou pičovinu, která v životě, ty vole, tak nemůže bejt. A koupelna to je kapitola sama o sobě, ty vole, dvouhodinová. Fakt, vole, tak ti mě tady teďka budou pičovat parchanti, vole. Já si nemůžu představit být teďka v dietě, to by bylo něco hroznýho. Kde je vrtulník? Tam je. Ne, kurva. Na Discord jsem hodil oznámení, kámo. Já doufám, myslím, ale dával jsem ho tam podle mě. Prejdu se zabít, kde je moře. Abych za tebe price dělal všechnu práci, ty vole.
Kde je helikopotvora? Tam. To je na hovno, už jsem to jednou měl hotový, nebej to zabagovaný. Tohle mě ale fakt sere. A ještě kvůli ty vole pomrdané chybě hry, ty vole, to tady budu dělat další 20 pokusů, ty vole. Hej, Prajzi, ty jsi hrozný, vole, to je jméno neschopný. Toto může Vávra, ty vole, bych mu dal lowkick, kdybych ho teď někde viděl. Máčko bych action button na ten by viděl, vole. Já nevím, jak to udělat, když jdu do té stodoly. Za prvé mě tady sere ta helikopotvora a v té stodole jsou, já nevím, jestli dva nahoře, dva dole, ty vole. Kde je teďka ta helikopotvora? Tam. Hej, ale tohle je hrozná pičovina, trapná, vole, s tím vrtulníkem je to úplně trapný. Dával jsem že na Discordu známení, jo. Ty nepřátelé, já už tady killuju, ty vole, jakože prostě celkem jo, ty vole, já už tady si pamatuju, kde plus minus stojí, ty vole, už to hraju na 150. pokus. Ale prostě přiletí vrtulník, vole, setinu vteřiny, tě uvidí, mrt, headshot, nebo já nevím, vole. Když měl 5 minut na pokec s Vávrou, tak jako asi bych si s ním měl co říct, jako že by mě zajímalo pár věcí a tohle. Možná bych ho ani nevypičoval se s tým bagy Kingdom Come. Naopak víš co, ty vole. Dělal obrovskou hru tady, vole, dělal Česku krásný jméno, vole, ve světě, skrz hry do piči. Kde je helikopotvora? To je v prdeli, jak nejde helikopotvora, tak ona jak ti zahlíde, tak jsem hned mrtvej. Tam je. Tohle je hrozně trapný. Tobě to jde jak Kongo v jeho poslední fight. Aspoň nějaký měl koupelnu, víš co? To chce být v klidu a soustředit se na boj. Tak tohle já bych byl v klidu, kdybych věděl, že už jsem tuhle pasáž neudělal. A skrz pochcaným bugu musím dělat znova, ty vole. Helikopotvora, jasný. To je čurákovina. Nepřijedu koupelno fandit, protože, vole, koupím listky a pak se asi něco posere a prachy z listku budou v prdeli, vole.
kurva, to je headshot vedle headshotu, ty vole, je mi to piču platný. Seš mým okinku, parchante. Prostě nemá cenu to hrát jakkoliv. O co jsem se tady se... Zastřelte je tam nahoře. Ty vole, máš tam výhled, proč je nezastřelíš? Jebanec. Teď to stejně nedám. To stejně nedám. A jestli jo, tak tady ten piču se tady sekne. A jen zas budu mít B-sekra, ty vole. Je kripl. Další. Ne, ne. Já víte, co třeba teďka je strašně trapný. Jak jste viděli, jestli ta helikopotvora, jako to bylo pěkně udělané, jak vypustila, že jo, ty, aby zmátla tu teplně naváděnou střelu. A pak aj tak mě pes tak zastřelila, vole. Ten borec, co tam střelí z toho, ani nemohl vidět, to ani nebyl úhel, aby mě mohl vidět, stejně mě zastřelil, vole. Prostě nazdár, vole. Stejně mě zastřelil, vole. Je totiž kouzelná helikopotvora, která střílí pičo ze všech, vole, úhlu, směru. Na první výstřel ne, no. Na první výstřel nejde určitě trefit. Běž do hajzlu. Kde seš? Čo mám strach, no. Ani na druhej nejde trefit. Ježiš, to je vůl. Tohle se ber. Co to kurva bylo? Ta helikopotvora zase spadla. Takže na druhej pokus. A oni tady stejně stojí, no. Na druhý sundáš, jo. Jo, a stejně ti čuráci se tady nepohnou. To je bug hry, no. Zdechni aspoň. Sejmeš tu a stejně oni tady stojí. To je prostě chyba hry, to nic nevymyslíš, ale já už to každopádně jebu, já už to znova dělat nebudu.
to radši tu hru odinstaluju, až už ho tě nezapnu. A je to škoda, protože mě to fakt jakože baví, ale no dneska už to rozhodně dělat nebudu. Dvakrát se to zadařilo a dvakrát tady vidíš ten samej problém, jak kdyby. To si myslím, Veradiko, že nic ne to. Si jí pomohlo jako třeba restartit nebo to přeinstalovat, víš, nebo... Nevím, nenapadá mi jako, co přesně by to mohlo být. Zkus to tam projít, jestli tam je někde nějaký kokot. OK. No jestli tam je někde nějaký kokot, tak ten mě stejně teďka zastřelí, jo? Ale jasný, dám na tvou radu. A to vidíš, že tady je to čistý, ani víš jako ta... Nějaká jako hudba nehraje nebo něco, ne? Ne. Tu jsme teďka úplně v řití. Někde vzadu. Tady nic. Tady nic. Tohle jsou blbosti, víš co teďka dělám. Ale nepřítele tady. Nepřítele tady, kámo, nikde nevidím. Buzeranti, vole, jak tam stojí, jo. No. To se nedá nic dělat, i tohle. Nažel se hejzle. I tohle bohužel občas hrám patří, no, ale na to, že ta hra jako není nová, že by se jako dalo omluvit, že prostě, že vyjde nějaký opravný patch, ale... Ne, tady je aj úkol, že máme dojít na ten, jako... Že by tady bylo jako něco zničit. To si myslím, že nějak jako nevyřešíme. Počkej, Call of Duty 4 pojem mezi RPGčkama, to nevím, jak to myslíš. Hoši, už se nemusíte bát. Kapitáne,
Plumere, vole. Takže asi bohužel, znovu už to dělat nebudu, to už to prdím. Škoda, škoda. Smutný konec dnešního streamu, kamarádi. Já to pak zkusím jako nějak mimo stream, jestli to půjde. Karol, název, please. Hele, Call of Duty Modern Warfare a je to mise, nevím. Reach Extraction Point. To jako je. Já jako se teda v rychlosti taky zkusím podívat. A se omlouvám teďka teda nevím chvilku chat. Ale... Call of Duty Modern Warfare Remaster Bug End Mission, ty vole, nebo něco, ne glitch. End Mission, já nevím, jak to napsat jako přesně. Já nevím, jak se ta mise jmenuje. To bylo něco s tou helikopotvorou, že? Víš, jak to napsat? Helikopter bug? Alternativní ending? Ne, tady jsou... Na YouTube člověče nevím. Tohle nebude ono. Ne, to je něco jiného. Kamarádi, to já už si asi dohledám, nebo to pak zkusím ještě několikrát. Já vidím, že jste něco napsali, tak to, když tak, prosím vás, teďka do chatu napište znova. Vydrž ještě minutku. To je poslední, co jsem četl, vydrž ještě minutku, další věci mi nenaskočily, tak když tak, jestli teda jste na něco přišli, napište aspoň, jako jestli jo nebo ne. A jestli ne, tak to... Tak to vypnu. Nevím, jak to napsat, pak pohled, já to pak pohledám až do streamu, nebo to něco. Tak ono stačí název té mise, bug, helikopter, vole něco. Hledám, projíždím video, tam určitě bude, jak to se střílil, tak oni se jak kdyby pohli dál a dali to, no. Musíš asi jít na ten žlutý kruh, co máš dole. Nevím, jaký žlutý kruh myslíš, kámo. Jako jestli myslíš to na té mapě těch 150 metrů, tak ano. Jenže ten žlutý kruh tady za těma dveřma, abych šel dál, víš? Pak bych šel tady tou uličkou, tam někam do hajzlu dozadu a měl bych to. Ale teď je právě bug v tom, že mi má tenhle tupej pičus otevřít tyhle dveře. No, jasný, Captain Price. Nejde to nějak obejít? No nejde, tohle je striktně lineární mise, víš co. Vůbec se nevracej, kámo. No prostě tu misi budu muset dát znovu, no, což teda už jako samozřejmě ne dnes a mimo livestream to zkusím, a jestli to nepůjde, tak to prdím. Ale Bubíšek, chci jít za náma, pojď Míšáčku, pojď. No achej, miláčík, no čo, ono ti seš miláčík, no ti seš miláčík, no jo. Koupelno, nic ne teda. Já se mluvám. Nažer se.
Veredico ještě hledám. Hele, prdíme to. Prdíme to. Zatím bohužel ne. Dobrý. Kamarádi, díky moc, že jste tady dneska se mnou byli. Škoda tohle závěru. Ta hra jako taková je dobrá. A třeba i to, že tahle část mise byla jakože fakt těžká, tak kdyby nevadí, jo. Dát jsem to dál dokonce dvakrát, ale pak je prostě škoda té chyby, no, že to neposune dál. Ale i to se občas stane. Co si budeme povídat, nám se to stalo poprvé, jak kdyby u nějaké hry, ne? Co si jako takhle pamatuju. Tady... Nej, bohužel, je to takhle divný, no. Uvidíme, jestli v této hře budeme pokračovat. Já tu hru jako fakt chci dohrát, ať už na streamu nebo mimo live stream, jo, ale fakt tu hru chci dohrát, protože jako mě baví. A jestli se mi to podaří nějak rozjet, tak v tom třeba budeme i pokračovat. Možná zítra, možná nevím kdy, jako live streamy, možná pojedeme něco jiného. No hele, uvidíme. Mějte se, kamarádi, užijte si zbytek večera, vy co koukáte záznam na YouTubeku. Přijďte někdy naživo, ať mě vidíte i naživo, jak tady pičuju a nadávám. A třeba se můžete připojit do diskuze, no a jedno s druhým a to je vše. Mějte se, ahoj, čau. Ty vole, pochcany Call of Duty.